Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 24, 48, 68, 56, 49, 39, 11, 2, 27, 18, 42, 50, 45, 26, 74, 44, 7, 41, 70 a číslo 65. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 1, 9, 7, 6 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.